Lidi, já jsem Everschleich a dneska bych vám ráda ukázala opět New Schleich. Omlouvám se, že teď ty série takhle budou dvakrát za sebou, hold teď ještě, jak vidíte, už je prostě hrozná tma a kolik je, jsou 3 hodiny prostě, je to příšerný. No, takže právě jakoby to bude jen takový krátký videjko a příště bych vám ukázala asi, nebo spíš založila novou sérii, kde bych vám ukazovala nové věci od Schleichů, ne jakoby koně, ale celkově všechny jako ohlávky, uzdy, čabraky, dečky, podsedlovky, sedla a naprosto všechny tyhle ty věci, které do tohohle moc nedávám, i když jsou jakoby nějaké série přesně New Schleich, tak tam někdy nám jakoby všechno dohromady, takže bychom to měli takhle jakoby rozdělený. No ale bychom šli rovnou k věci. Tak tady mám ty nový koníky. Na to vůbec nevidět, co? No, tak ještě leda, že bych to přesunul. Tak, víc světla už hold neudělám, to prostě už nejde ve 3 hodiny, no. No, takže tady mám tohle koníka, ardenskýho koně. No, teda jako už mi chyběl dost dlouhou dobu a úplně se mi nelíbil, ale tak potom jsem se pro něj jako už rozhodla, aby ho pak nepřestali prodávat a to by mě celkem mrzelo. Takže jsem si ho teda koupila. Takový slaný krk a hrozně jako krátoučký nohy. No já vím, že to tak vypadá zřejmě i ve skutečnosti. Teď jsem žádného takového koně ardenského naživo neviděla, ale říkám to správně, já teď nevím. Jo, ale takhle úplně se mi to nelíbí. No pak tady mám teda Hanoverku, tu už mám teda 2krát, teď po 3. asi no. A to bych právě přemýšlel, že bych udělala bílou nebo grošovanou, ale nejsem si úplně jistá, jako jestli bych to dokázala udělat, tak zatím si to teda jako ještě nemaluju, ale nejdřív to zkusím na nějakým malým moldu, třeba od Bullandu nebo tak. Teda tohle, ten jsem pomenul Akalteke, že jo, nebo jo, snad jo, teď si nejsem jistá. A tady mám teda ještě tohle, ten je teda starší, si takhle posunu. A oni jsou oba úplně jiný. To jsem brala jasně, že si ho přemaluju, ale pak jsem přišla domů. Porovnala jsem si je. A prostě to je rozdíl. Takhle na tom blbém světle to není zas tak jako hodně vidět. Ale když se podíváte prostě takhle, tak ten vlevo je úplně tmavej proti tomu vpravo. Už to je aspoň trochu vidět. Má i jinou barvu. Taky se leskne. Jsou prostě úplně odlišný, takže tomu se zase já nedopracuju, že jo. No, tak jdeme tedy dál. Jako další tady mám teda tuhle bílou arabku, kterou už mám taky podruhý. A tu jsem si koupila v tom setíku, takhle s tou růžou dečkou, hnědou ohlávkou a tady nějakou řepou, nebo já teď nevím, co to je. A jabkama, no. Tak prostě s tímhle s tím. Tu dečku teda mě celkem štve, že se neprodává samostatně, protože ta je fakt naprosto boží. Tu bych brala klidně i víckrát. Jakoby takhle sedí na toho koně, by řekla. Na ní je to takový velký. No i když ve skutečnosti to vypadá jinak než na tom videu, hele. Stejně tak jako můj hlas a jako to světlo a prostě jako všechno, no. Takže to se koupilo v takovýchhle krabici, kterou už zřejmě všichni znáte, pokud teda jste byli teď někdy v hračkářství. A teď jsem zjistila, že se teda budou prodávat, nebo už se prodávají, i samostatně dečky právě s ohlávkou, a nebo třeba sedla s úzdama, a nebo dokonce i jezdci. Takže to teda je jako celkem fajn, ale špatná novina, že se mají teď budou prodávat teda koně v krabičkách. To prostě nevím, bojím se toho, protože já jsem takový perfekcionista, už jsem to říkala, já vím. Že si prostě musím vybrat toho koně podle očí, podle škrábance, prostě podle všeho. Když bude v té krabičce, tak to nebude vidět, to za prvý prostě, to bude hrozný. No a taky jako ho pak nikdo nemůže poškrábat, že jo, ale stejně i tak bych toho koně radši viděla, takže to je pro mě taková špatná zpráva, no už se toho trochu bojím. Tak zatím rychle využít šance dokovat se prodávají takhle, že jo.
No a pak tady mám teda jednoho koně od papa, toho jsem si koupila na přemalování ryzáka, ale nakonec ho asi nechám, protože jsem chtěla, že je to nějaký starší model, nebo já teď nevím, no 2010, takže právě jsem ho taky sehnala, už jako jsem ho fakt v životě neviděla, takže jsem za něj fakt ráda. A hrozně se mi líbí ta postava, jakoby celkově ten mold. Jenom ta barva prostě se mi k němu úplně nehodila, ale tak nechci si ho zkazit, asi tak, no, už se toho fakt bojím. Pak tady mám teda takovýhleho koně, to nevím ani od jaký je to značky, jaký tady ten Animal World nebo nějak tak, jak tam dělá nějaký ty gepardy, levarty a i takové věci. Tak toho jsem dostala, toho jsem si nevybírala sama, ale jsem za něj teda v celku taky ráda, protože je celkem jako pěkný. Vypadá to tak napůl jako Fries, ale vypadá jako spíš Andal to bude, nebo nevím. Ty nemají nikde katalog, takže to se nikdo asi nedozvíme. Přesně. Pak tady mám teda tohohle pidiponíka, to je myslím Shetland pony, asi jo, já nevím. To je taky z nějakého roku, teď nevím, tady nepřečtu, to se hrozně leskne. No, tak to nevím z jakého je roku, ale právě tady ještě neměli. Až teď jsem na ní tady už asi 3 týdny koukala a přemýšlela jsem, jako mně se úplně nelíbí ta hlava, že je hrozně velká celková. Takhle na videu to vypadá celkem v pohodě, ale ve skutečnosti je fakt velká jako ty její 2 nohy dohromady a prostě to vypadá divně. Je to takový velký, umělý. No ale nakonec jsem se teda rozhodla, že si ji koupím, když potom bych ji nemusela vůbec sehnat, že jo. A to by byla zase škoda, protože fotky s ní takhle budou zezadu detaily prostě třeba fakt pěkný. No a pak jako posledního toho jsem si koupila na výstavě na veletrhu hraček, já ne, asi jsem ho ještě neukazovala, ne? Si teď nejsem jistá úplně. Ten teda není novej, no ten už tam je jakoby ohranej. Chvilku byl tam Den, chudák. Když se podíváte prostě, jak si tam s tím děti hrajou, že jo. Ten nebyl úplně tam na prodej, ale nakonec jsem je ukecala. A taky tady není rok, nebo to je na noze. 05, 07. Jo, 2007, takže ten je 2007. To jsem dřív nějak jednou měla, ale jak si jsem ho někde nechala. No, takže asi tak, takže jsem za něj fakt ráda. Je to hrozně roztomilý a tohle se pokusím asi zamaskovat nebo něčím sundat. No, takže to by bylo zatím všechno, jinak se fakt omlouvám hrozně moc, že ještě není ten další díl na Nancy Evening, prostě nestíhám, teď ještě tma a nám prostě vůbec čas, teď v té škole je to fakt blbý, takže jakoby musím teď dělat spíš na tomhle, v té škole, i když jako taky někdy mám čas jako na mobil, že jo, tak jako si asi všimnete, že přidám nějaký příspěvky na Instagram, na Facebook a tak, že jo, ale taky toho není právě teď moc, takže jsem ráda, když se tam dostanu a teď ještě s tím natáčením prostě školu máme pondělí, úterý do 3:30, středa do 2:30 a teď máme taky nějak tak, nebo možná středa nebo jindy. Hele, co to je? Co to? Máme berušku? Really? Co tady dělá beruška? Na umělý trávě? No tak nic. Tak jdu vypustit. Tak jo, díky za shlédnutí. Jak se omlouvám, fakt nestíhám speciály, vůbec nejsem takový člověk, že prostě bych si řekla, hele, 600 odběratelů, prostě natočím speciál. Já bych ráda, jsem za to fakt hrozně ráda, že prostě to takhle je. Ale hold prostě nestíhám vůbec. Jinak jsem si udělala novou uzdečku, kterou jsem... Ne, uzdečku ne. Jo, uzdečku taky. Uzdečku a ohlávku jsem si udělala. Jo, říkám to dobře. No a právě na tu ohlávku bych mohla udělat tutoriál, ale to až v příštím videu uvidím, jak to teda budu stíhat, jestli udělám tu novou sérii, anebo ten tutoriál, takže uvidíme, jak to bude. Tak se těšte a zatím ahoj!